Předsedo! Možno. Čest! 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 Tak jsme tady, jak jsi nám řekl. No konečně, rychle, co ti Piráti? Dávno už mají program. Jedou bomby na Facebooku. A připravují nějaký překvapení. Předsedo, teď oni mají otevřený oči a zajímají se, co lidem schází. Počkej, s tím jsme nepočítali. Předsedo, jestli si myslíš, že oni vaří z vody, tak to se malinko mýlíš. Oni, prosím tě, nad tím přemýšlej. V pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, v pátek. Ono jim to není jedno. Posaďte se. Jo, taky? Ty taky. Předsedo, co od nich něco okoukat? Předsedo. Předsedo, a co kdyby jsme tam napsali, že podpoříme volnočasové aktivity? Ale ne, to už tam má každej. Vypadá to, že Piráti makají o 106. Cože? Ano. Co se divíš, ty stará divizno? Předsedo, řekni nám. Řekni nám, kde jsme udělali chybu. Hrozně jsme je podcenili, hoši. Snoop Dogg! You know what happened with the D.R.E.